20. ročníku Rally Bohemia příznivci soutěžáckého sportu očekávali opravdu hodně. Řečeno s klasikem, přáli si, aby vstala z popela jako dávný pták Fénix. Tato rally bohužel získala hodně špatnou pověst a tak se dalo očekávat, že pozornost kritiků se přinejmenším rovnoměrně rozdělí mezi soutěžní posádky a fungování zákulisní soutěže. A navíc termín. První prázdninový víkend byl poněkud vražedný, protože to jsou dny, kdy bývá na silnicích dost velký blázinec i bez tisícovek aut rallyových fanoušků. Pořadatelé se snažili. Postavili celkem jednoduchou, snadno přístupnou trať, dali účastníkům dost času na přesuny a zkušenějším divákům při pohledu na mapu ušlo, že nejlepší bude najít si to správné místo a moc se nesnažit stíhat špičku. Zejména v sobotu totiž nebylo kudy. Jenže fanoušci nevyšli organizátorům vstříc a při své snaze o zlom krk přejíždět ze zkoušky na zkoušku hned několikrát zablokovali silnice v okolí Železného Brodu a Tanvaldu. První etapa měla být pro vývoj rally stěžejní. Měla v itineráři celkem 12 rychlostních zkoušek o celkové délce přes 146 km. Závodilo se v osvědčených terénech převážně podhůří Jizerských hor a bylo jasné, že půjde o vteřinky a na poměrně krátkých ložkách s asfaltovým povrchem se zle vymstí každá chyba nebo defekt. Stejně jako v sobotu se i druhá etapa točila kolem jediné servisní zóny a využívala osvědčených úseků tradiční Mladoboleslavské Bohemie. Snad to byla i jistá forma poděkování škodovákům, kteří se po letech vrátili do pozice nejdůležitějšího partnera pořadatelů. Pro tým Škoda Motorsport byla rally i velmi důležitou součástí oslav století trvání motoristického sportu v Mladoboleslavské továrně a jak moc závodní auta k tomuto městu patří, ukázala i výstava obrázků zdejších školáků. Bylo to milé podívání. Na 6 zbývajících nedělních RZ zbylo jen 88,5 ostrých kilometrů a stavitel trati tak promyšleně respektoval potřeby lidí, kteří nejsou nakaženi benzínovým šílenstvím. Rally neblokovala ani páteční, ani nedělní večerní dopravní špičku. O sportovní úrovni soutěže však rozhoduje především startovní listina. Ta čítala celkem 102 posádek. Že se tady jelo mistrovství Evropy s koeficientem obtížnosti 5 je při současné organizaci kontinentálního šampionátu v celku nepodstatné. Tady šlo především o body do tabulky kvalitního domácího šampionátu a mnoho diváků se snad nejvíce těšilo na porovnání výkonnosti tovární posádky týmu Škoda Motorsport, Belgičanů Thierryho a Prévota s domácími talenty Krestou a Tománkem. Byl to i souboj jezdeckých generací. 38letý Belgičan hladil duši soutěžáckých příznivců svým vyzrálým rytmickým stylem jízdy. A jeho o 13 let mladší český soupeř byl zase o poznání razantnější. O první rychlostní zkoušku závodníci i publikum přišli. Pořadatelé tak dlouho váhali s umravňováním velkého počtu diváků, až ten dav prostě zvládnout nemohli a zkouška byla zrušena. Takže souboj Thierry Cresta první den skončil 6-5 pro Belgičana a nikdo jiný žádnou RZ-tu nevyhrál. Až do 10. rychlostní zkoušky šlo doslova o vteřinky. Ale pak se začaly dít věci. Nejprve Cresta dostala po potížích se startérem 60 vteřin penalizace, ale hned na to chytil Thierry defekt a náš úřadující mistr republiky se dostal o 3 vteřinky na pozici lídra. A v poslední, 12. zkoušce, měl Thierry další 2 defekty. Opět ztratil přes minutu a propadl se na 5. místo. Jenže tady nešlo jen o závodnickou smůlu, ale možná také o zlý úmysl. V Thierryho pneumatikách totiž uvízly rozházené hřebíky. Prý pomsta diváka za zrušení první vložky, nebo snad svérázný protest chalupáře proti rušení jeho soukromého klidu. Ne, neví se, který hlupák udělal soutěži i celé naší republice tuto ostudu. Před tím dramatickým sobotním podvečerem už měli Thierry a Cresta náskok na zbytek pole kolem 2 minut. Pak se to všechno vyrovnalo a to bylo pro soutěž dobré. On ten zbytek pole nebyl ledajaký. Druzí byli po první etapě hrdinka Agros se svým už opravdu asfaltovým Subaru Impreza VRC, kteří jeli bez problémů a ztráceli jen 16 vteřin. Ale v neděli dopoledne museli po průletu příkopem, který způsobil hned 2 defekty najednou, přece jenom odstoupit.
Na třetí místo postoupili Pech a Uhel, kteří zůstali u své osvědčené Toyota Corolla VRC a prozatím nepřijali nabídku na využití nejnovější varianty tohoto VRCčka, vybavené motorem Lexus, třemi elektronickými diferenciály i převodovkou řazenou joystickem. U Pechu vládne rozum a velký skok z enkového Subaru do této Toyoty i bodový vývoj v mistrovství vybízí zůstat nohama na zemi a jít cestou postupného vývoje. V neděli Pech vyhrál 3 testy, jenže 2 zkoušky před cílem už ve stopce najel na skrytý kámen a urazil kolo. Nehorázná smůla nebo chvilková ztráta koncentrace, jakou loni předvedl i Richard Barnes. No, v každém případě citelná ztráta mistrovských bodů. Čtvrté místo patřilo dvojici Triner Lucas Octavii VRC týmu Pro Racing. Emil Triner byl až nezvykle soustředěný. Rozdával méně úsměvů a efektních průjezdů zatáček než obvykle, což poněkud udivilo jeho fandy, ale stopky mu tuto změnu stylu pochválili. Emil by před soutěží všemi 10 bral 5. místo, ale jeho výborný výkon mu nakonec vynesl 2. pozici. 5. byl právem rozladěný Bruno Thierry. Přijel se předvést škodováckým příznivcům bez velké psychické zátěže si zazávodit a jakýsi hlupák mu to pokazil. Výrazněji zrychlil až ve finiši, ale na 3. pozici jej vynesly spíše potíže jeho nejbližších soupeřů. Za Thierrym jeli a také dojeli Gargulák a Malčík, kterým nezbývá nic jiného, než se trápit s tím nepovedeným zákaznickým áčkem Mitsubishi Lance. Nejspíš by si zasloužili odměnu od všech týmů, které měli na tento speciál chuť, ale po Gargulákových problémech si ji rychle nechali zajít. Ale i toto auto se pomaličku zlepšuje, už to není ta uskákaná koza jako na začátku sezony a zařazuje se mezi elitu. Tam patří i Octavia VRC týmu Cartex s posádkou Sibera Jirát. Ti dokončili první etapu na 7. místě. Všimli jste si? Jsme u 7. místa a ještě jsme neviděli jiné auto než VRCčko nebo jeho blízkého příbuzného. V cíli pak profesorský výkon Sibery stačil na pěknou 5. pozici. Defekt pneumatiky a později kolo uražené o kámen to naopak dost brzy vyřadilo ze hry Doláka a Palivce s vozem Ford Focus VRC Jolly Clubu. Letos už tradiční bitvě o prvenství ve skupině N se až v neděli prosadila zkušenější dvojice Arazim s Gálem. Po dramatickém sobotním souboji na tom byli jen o 9 desetin vteřiny lépe než Jandík a Chrástecký. Když se však Jandík snažil přitlačit na pilu, skončil mimo trati a Arazim si pojistil své průběžné prvenství v tabulce skupiny. Druzí v cíli tedy byli Tošovský a Krečman a třetí Klokočka se Schovánkem, všichni samozřejmě s vozy Mitsubishi. Nejméně napínavá byla Formule 2. Stolfa a Singer skončili už v sobotu předpolednem, když přišli o levé přední kolo a nestačili dokulhat do servisní zóny, bylo už na přední části vozu příliš mnoho škod. Treibold a Zelinka už naučili svého ex-okruhového eskorta KitCar závodit docela dobře. Získali cenné 10. místo absolutně, které může být důležité ve snaze získat prioritu pro příští rok. Z daných okolností neměli vážnější problémy s vítězstvím ve skupině o necelou minutu před mini Pegim Petáka a Benešové. Tato posádka může být s druhým místem na Bohemii velice spokojena. Vývoj v mistrovství jim vynesl už 50 bodů náskoku na Stolfu a to je dobrý počinek. Ostatně o pouhé 4 body za favorita Enkojek se už dostali i Kneisel a Černohorský, kteří přivedli svoji Octavii na bronzovou příčku ve skupině. Na 8. místě absolutně skončil Arazim, který v konečných výsledcích figuruje v obklíčení 2 synů svých někdejších soupeřů. Na 9. pozici totiž byli Berger junior a Váňa s ex-chovancovým eskortem a patrně nejlepší závod své kariéry má za sebou Křeček junior s Hanzlíkem. Martin si čím dál tím lépe rozumí s autem po tátovi a tak byl už 7., když v podstatě stačil dalšímu pokračovateli rodinné tradice Karlu Trojanovi. Ten se dotrápil do cíle na 6. místě a odměnou za závod se zaťatými zuby je pro něj 18 mistrovských bodů a rovněž 6. příčka v tabulce. Trojan a Vodička jeli s vozem Toyota Celica GT4,
těžko mohli očekávat lepší umístění a navíc Karel junior bojuje s následky mononukleózy a patřil by spíše než za volant do postele. V dusném počasí závodil zjevně na hranici svých fyzických sil. Na domácí scéně opět kralují Kresta a Tománek, kterým po smůle v Českém Krumlově ukázal soutěžácký pambíček zase jednou svoji laskavější tvář. Postihli je dva defekty, které stály kolem 2 minut, k tomu se připočítala 60-vteřinová penalizace za technické problémy, nikdo ze soupeřů nevyužil možnost protestovat za pomoc, kterou se obhájcům mistrovského titulu dostalo od diváků, kde pak Krestova cesta k vítězství nebyla tak jednoduchá, jak by mohl napovídat více než minutový náskok k cíli. Ale dějiny se ptají právě na výsledky a ty říkají, že Škodováci oslavili své sportovní století trojnásobným vítězstvím Octavii WRC na trati soutěže, která je a také by měla zůstat v Mladé Boleslavi doma. Tabulka hovoří ve prospěch obhájců titulu mistra republiky. Ty už by mohla z piedestalu srazit jen hodně velká dávka smůly. Ale o další medaile se ještě popere hned 6 posádek. Teď si mohou soutěžáci vzít pár dnů dovolené, ale v srpnu na trati 3. a poslední domácí rally s koeficientem obtížnosti 3, tedy tradiční barumky, to asi zase bude dost důsté.